Pan Junek přijel, jak jinak Vysoké Mýto, ze spolku českých kolařů cestovatelů ve Vysoké Mýtě. Pan Junek jede na kole Šťástek. Pan Junek, dneska ne, ještě pořádně, ať to vyhraju. Pan Pištora jede na kole Zbrojovka z roku 1950. Číslem 3 pana Pištory Ondřej Kopsa. Ondřej Kopsa je z Vysokého Mýta. A jede na kole originál RT Skolo, které zhotovil pan Ladislav Novák z Luže. Ondřej, to bylo dobrý. A jede na kole BSA z roku 1898. Je to kolo pro ovál Furtošlap. To je takové to kolo, když si nedáte pozor, tak vám to namlátí. Holic. Pan Krok Prokop jede na kole Karel Richter Holice, rok výroby 1934. Kolo je v původním stavu. Pan Klepáček jede na kole výroba Antonín Veselka, výrobce kol Hradec Králové. Rok výroby tohoto bicyklu je 1925. Pan Kment je též z klubu českých velocipedistů z Holic. A jede na kole Blesk firmy Cukmentel Zlaté Hory. Rok výroby 1939 a kolo je v původním stavu. Pan Valenta je též z klubu českých velocipedistů. Mě by upřímně zajímalo, kolikrát pan Valenta spadl, než se na tom naučil jezdit. Mánek jede na kole Tripol z roku 1929. Výroby SK, vyrobené v Chebu. Model Perle, rok výroby 1928. Perle si svým zachovalým originálním stavem drží vysokou hodnotu a jedná se téměř o 100 let starý exponát. Velocipet je tradičně temně černě smaltovaný a je zdobený otisky. Spolek českých kolařů cestovatelů Vysoké Mýto. Výrobce kol SK, vyrobené v Chebu, model speciál 60. Značka Kompakt, rok výroby 1935. V krásném, původním a zachovalém patinovém stavu. Značky Opel, rok výroby 1934. Ještě bych ráda připomněla, že Kouček je z klubu. Pan Vokál jede na replice Měsíček. Čeložnice, rok výroby 2018. Se nic si nepřehlednete. Pan Šaroun jede na bicyklu výroby Zbrojovka z roku 1932. Je to Zbrojovka z Trakonice. Je to zachovalý repas. Pan Vacek jede na kole Británia, firma Premier, rok výroby 1912. Na jednom starém hradě, o městě pan Gregor jede na pánském plášťovém kolu rok výroby 1946.
A jede na kole výroby Karel Richter Holice. Typ Triple, rok výroby 1940. Jelena Šmahelová jede na kole výroby Je ještě Elektra kolo z Týniště, rok výroby 1928. Jede na kole Karel Richter Holice, Sikr, rok výroby 1930. Kolo je v původním stavu. Paní Valentová jede na kole Moritz Arndt Čenkov ze 40. let. Kolo je v původním stavu. Výrobce kola je Achilles z Horní Police, rok výroby 1940. Rok výroby 1936. Bohužel nemám žádné informace o kolech, na kterých jedou. Krása! Jirko, přidej, nebo ti ujede! Ten by to nepředjel vlastně. Má třetí kozor.